Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Moje srdíčky jsou jako ze zlata, když je mám, připadám si hodně bohatá. Když si vezmu jen onen slavný den, až se sejdem ve Stuttgartu ty a já. Opří slib a vízu, neměj obavy, dobře víš, že můj děda byl král Šumavy. Vezmi váluti, je to na tjuti, že se sejdem ve Stuttgartu ty a já. Blížíme se spolu státní hranici, lesním tichem, kde nemají úřad celníci. Je to jako sen, už se blíží den, kdy se sejdem ve Stuttgartu ty a já. Jsou samé zlato, ach, ty stojí za to, zlaté střečky na nohou, ty tady krásné jsou. Jak se pěkně svítí, jak se sluncem svítí, když ty se vyjíždí na nohou, po Golden Straße jdou. Na tu chvíli čekal jsem přes 10 let, beru zásobník a lehký kulomet. Jaký krásný čas, chvěje se mi hlas, zdáli už je slyšet rajské vasy z nás. Za drát chytli se mé šaty z hedvábí, bílá světlice hraničáře přivábí. Ostrý světla jas, štěkot psa pak hlas, a v ruce dádi rychle vzhůru přišel čas. Ach, ty stojí za to, jsou víc než na to, černé kanary na nohou, ty nejrychlejší jsou. Jak se pěkně cvítí, jak se zlatem svítí, ty hvězdičky na ramenou naši přovodou. S Bohem lásko, loučím se se svobodou, já bloud myslel, že chytili nás náhodou. Než ti jasná zář osvítila tvář a pak v klopě odznak zorný hraničář. Dobrý podvečer, milí posluchači. Za potlesku tisíci hlavého davu se dostáváme k dnešnímu povídání a není divu, už podle první písničky jste poznali, že to bude zvesela, protože dnes tu mám hosty ze skupiny Lokálka a začnu, že vedle mě po levé ruce sedí Láďa Hibbelbauer. Ahoj Láďo. Ahoj, ahoj. A napravo ode mě Radek Novák. Ahoj Radku. Ahoj. Tak, Lokálka. To je prostě pojem v naší muzice obrovský, prostě Lokálka vznikla před 50 lety, v roce 1974. A co je úžasný, tak Láďa byl u toho. Láďa, jak na to vzpomínáš a vlastně jak to vzniklo, jak, nebo proč jste to dali dohromady, protože ta Lokálka není normální kapela, ta je prostě postavená na vtipu a humoru. Tak, ale první skladby, první písničky byly vážný, opravdu ty 2-3 roky jsme hráli převzatý od White Star a od těch kapel a od texty, od těch, myslím, že od Kůnka, od Jaroše, pro Láďu něco tam překládal, takže to byly vážné věci. Uh-huh. Asi do roku 77. Kde se to zvrtlo? No, zvrtlo se to, protože dědeček byl šikovnej na tohle, dělal nějaký, myslím, že dělal nějaký články do novin, vymýšlel si a uměl to právě, uměl si hrát se slovíčkama. Takže z toho to pak vyplynulo, protože měl skovaný nějaký texty a já jsem přišel z vojny. Já byl asi rok nebo dva roky po založení na vojně. Aha. A když jsem přišel z vojny, tak všechno rozpustil a sešli jsme se jenom s Gregorou, myslím, zapadlo Pirner a Vašek Součku. Vašek Souček už bohužel není mezi námi jako spousta dalších kluků, který Lokálkou prošli, tam prošla pořádná fronta muzikantů. Před tímhletím, než se začaly dělat tyhle ty fůvozovká kraviny, tak jich tam bylo hodně, to je pravda. My jsme to teď dávali trošičku dohromady, ten seznam vlastně těch 50 let Lokálky. No. A jestli jsme na nikoho nezapomněli, doufám, že ne, tak to vychází i s námi, se současnou jakoby, se sestavou Lokálky na 27 muzikantů. No. Což ale není asi na
50 let úplně. No, to není, ale byl by to pořádný orchestr, kdyby se to dalo všechno dohromady. Teda jo, to nevím, bychom se smrkali, jak se říkal. No jinak, Vláďo, ty jsi tedy jeden ze zakládajících a vlastně jeden ze dvou zakládajících. Ano, který teď jsou na jevišti. Který jsou teď na jevišti. A jinak jste se obklopili mladýma klukama v podstatě. A když koukám na Radka, tak ty jsi, kolik ti bylo, prosím tě, když vznikla lokálka? To se byl mladý kluk. Bylo minus 2 roky a 9 měsíců. To je něco. Ale jo, tak to má být, ale člověk musí, to říkám teď zase Láďovi, se obklopovat mladýma lidma, protože trošku se z nich dá ukrást ta energie, viď? A hlavně umějí hrát, umějí zpívat a musí nás držet. Paradoxně tu energii kolikrát čerpáme my od nich, protože oni to mají prostě nějak jinak postavený, no? Jinak by to těch 50 let jako nefungovalo. Hele, no tak jestliže je humor kořením života, tak tam je odpověď na to možná, protože... A proto to děláme, že? Protože špatných věcí je na světě dost, no a tak tímhletím způsobem Láďa Straku se taky jakoby odpoutával od té reality uměl to opravdu, to uměl si myslím, protože dělal léta v novinách, i když nebyl novinář. Jasně. Ale dělal tam spoustu let v Mladý frontě, pak ty bejvalý pochodní a v Hradeckých novinách. Takže psát uměl, protože byl, si myslím, že byl sečtělej. Nebyl jsem u něho, když čet, ale podle toho, jak mluvil a co psal, tak to měl hlavě srovnaný. On je to kumšt udělat veselou písničku. Já si myslím, že je to mnohem těžší, než udělat vážnou písničku, protože jak si správně řekl, život sám o sobě je docela vážný. A udělat to vesele, tak aby to nebylo blbý, tak to je opravdu těžký. To je kumšt těžký. Opravdu, protože parodii je plno. Přesně když tak. Se podíváte na internet, tak parodii na různé věci je plno, ale tyhle jsou trošku jiný. No. Je to tak. Dáme si jednu z písniček, které hraje lokálka. Já poprosím našeho produkčního Kubu Jirouška, aby po něčem sáhnul, protože on je to v podstatě jedno. To je Studnice veselých písní. My čekali jaro a zatím přišel mráz. Tak strašlivou zimu nepozná nikdo z nás. 2 dny a 2 noci stále padal sníh. Náročný to bylo v těch dobách ledových. 4 stupně pod nulou snad byly vážení, vlaky hned pár hodin nabrali zpoždění. Každou chvíli bez proudu a plyn jen zkomíral a na jízdní řád se raději nikdo nedíval. Byl hrozný mráz. Jednoho dne večer to už jsem skoro spal. Ustrašený soused na okno zaklepal. Můj čuník v chlívku leží, v horečkách vyvádí. Já do města bych zajel, doktor snad poradí. Půjčil jsem mu trabant a když dveře zavíral, dříve než se rozjel, jsem ho ještě varoval. Jeď brachu pěkně zvolna, je hrozný náledí, jsou ojetý gumy, auták moc nesedí, tak neriskuj. Soused jen má v rukou a prudce rozjel vůz. Nevšiml si, že do dveří mi přivřel Hubertus. V kotrmelcích striptýz ještě nikdo neviděl. Když přivedli mne k vědomí, tak jsem se zastyděl. Moje spodní prádlo nebylo akorát, od léta už nespatřilo zblízka saponát. Navíc právě vzadu v něm velký otvor zel, vzniknul asi mrška, jak spadl jsem na kostrč, já smůlu měl. Ve chvíli, kdy známí stavěli mě na nohy, přistál soused na násy uprostřed výlohy. Skončil tam i s trabantem na gumách ojetých. Je to prý má vina, řekli mi na DI. Teď soused je můj nepřítel a z auta zbyl jen vrak. Navíc musím šetřit na novej huberťák. Pokuta za gumy mě přišla na 500. Z brusunovou sámošku stavím v akci Z a čuník zdech. Někdy dobrá vůle zkrátka nestačí.
Srdcem v country. Na Country Rádiu. Takže dozněla slavná písnička Jaro v trošku jiné podobě, tentokrát ne Jindra Šťáhlavský, ale skupina Lokálka. Vy jste zažili, nebo Láďo, ty především si zažil takový ty velký koncerty na Portách, kde bylo spousta lidí a přijímali ten ty, s úlevou prostě tohleto, protože to byl fakt odpočinek, byla to legrace. Na druhou stranu ta doba úplně třeba veselá nebyla, což celou tu Portu taky provázelo. Jak bylo těžký udržet vlastně tu pozornost těch diváků tím humorem, protože ono, aby ten humor byl vkusný a zasáhl co nejvíce lidí, tak to není žádná legrace. Prostě každý má trošku to jinak nastaven na ten humor. Bylo to tím, prostě ten slovo sled, jak říkám, já jako neuměl, co Láďa Straku psal, tyhle ty texty, tak opravdu v jedné větě bylo tolik věcí, jo, do takového úzkého, že někdo to vypráví 2 hodiny, jenom stačí 5 slov, a udělá příběh, že jo? A pak, když teda se do toho vloží František Zapadlok, to udělá sice jinou věc. Ale... No, já jsem spíš teď ale mířil na to, Láďo, jestli jste se třeba setkali během té doby s tím, že ať už někdo z nějakých pohlavárů, anebo třeba i z lidí, vám doporučoval, pánové, ten humor, to je taková ta tenkej let, a to, jestli zkrátka to, že si děláte legraci z některých písniček, někomu nevadilo? No, já si myslím, že v tom to moc nebylo, protože tyhle ty v uvozovkách bejvalí, že jo, nebo dneska bejvalí, který známe, už je, taky je potkáváme, tak tohle jim tolik nevadilo, ale měli jsme k tomu Vaška Součkovýho a jeho průpovídky, takže jsme tam byli často. Jo, ale spíš kolem toho povídání. Že? Protože... A třeba ani z těch původních interpretů, třeba těch písniček, který jste předělali do Vesela, tak taky nikdo neprotestoval, že si... No, tak samozřejmě, byli nějaký, ale tak nějak, jako by to brali trošku, by znali Láďu Strakovýho, tak s takovým trošku humorem, ale... Jo. Tak takže si rejpli spíš, jako tak, si rejpli. Tak rejpli si Michal Tučnek, mě to dal takovou práci. Vašek Souček vzpomínal právě na toho Michala Tučného, který si postěžoval, že prostě takový práce mu to dá udělat ten hit, takovou pěknou písničku a teď ta Lokálka to vezme a udělá z toho toto. Udělá z toho kravinu a je to slavný hned, víte? Ano. Ale Vašek Souček říkal jednu pěknou věc, že to je vlastně výhoda pro tu písničku, protože ta písnička má další život. Jasně. Že žije víckrát. Já teda si myslím, já si to tak jako představuju, že v té kapele musela být pořád dobrá nálada, protože jinak to není ani možný, aby z té kapely šla takováhle hezká energie, která byla vidět. Ale stejně 50 let, takže asi to občas bylo, ne? Ta takový nějaký, že ta ponorka a takový ty věci, to tam asi zafungovalo taky. Tak já jsem v kapele teprve 15 let a zatím ze všech kapel, který jsem prošel, kde jsem měl možnost si zahrát, zaúčinkovat, tak Lokálka je bezkonkurenčně jako nejpohodovější kapela. Možná to bude tím, že nemá zpěvačku. No, byť teda ženu v kapele momentálně máme, klávesistku Péťu Kolátorovou, Kvasňu, ale prostě je to nějak úplně jinak nastavený v hlavě. Neznám jinou kapelu podobnou, říkám, která by to takhle měla. Jasně. No je to pravda, říká se to, že ženská v kapele, že může přinést řadu nesnází. Na druhou stranu, co bychom si bez nich počali, chlap? Přesně. Je to takový pestřejší samozřejmě, jo, ale... Určitě. Já si pamatuju, když jsem třeba hrál v kapele, kde byly holky, tak občas, když jsme jeli někam na nějaký výjezd, tak přinesli něco na vaříno a tak, tak to je neocenitelný. No, ale oni chlapi většinou taky výborně vařejí. Jo. No a co nesní František, tak zbyde na nás. Vždycky toho zbyde teda málo. František zní dost, jo. No. Dobře. No. Pojďme si dát další písničku. Tak co bychom tam teď vybrali, pánové? Já myslím, že třeba, co byste navrhovali? Na Pole s cukrovkou třeba? Mm-hmm. Může být. Tu nemáme programu. Nemáte už teď programu, ne, jo? Ne. Tak zazpomínáme. Ano, zazpomínáme. Pane můj, já povím ti příběh o tom, jak děda zasadil řepu svou v polích s cukrovkou. Pane můj, já povím ti příběh o tom, jak děda zasadil řepu svou v polích s
cukrovkou. Já vím, správně hnojit to je um, vyrostla řepa velká jak dům, jako dům v polí s cukrovkou. Děda táhne unavou pledne, řepa však stojí, ani se nehne, stojí dál v polí s cukrovkou. Den za dnem děda svaly tuží, řepa stále pevně v zemi drží, drží dál v polí s cukrovkou. Marně pomáhá bába i teta, pejsek s kočkou a vnučka Věta, marně dřou v polí s cukrovkou. Chtěl bych jít a pomoci svou silou, mám ale stále potíže s kýlou svou, bolí s cukrovkou. Marně scháním na pomoc myšku, skončila s jedem na krysi příšku, leží tam v bolí s cukrovkou. Den za dnem děda svaly tuží, řepa stále pevně v zemi drží, drží dál v bolí s cukrovkou. Marně pomá bába i teta, pejsek s kočkou a vnučka Věta, marně dřou v polí s cukrovkou. O můj pane, já vyprávěl příběh o tom, jak děda zasadil řepu, řepu svou v polí s cukrovkou. Posloucháte povídání se skupinou Lokálka, já tu mám dva zástupce kapely ze současného složení, ale i jedno ze zakladatelů, a to je Láďa Hibbelbauer a Radek Novák, tady se mnou. Kluci, teď taková otázka, o které jsem vždycky přemýšlel, já jsem nikdy nehrál v žádné kapele, která by hrála jako nějaký parodický věci, jo? A, ale dělám s mikrofonem, takže je mi jasný, prostě my jako posluchači, když tu písničku nebo tu legraci slyšíme jednou za čas, tak nám to přijde veselý a vtipný. Ale vy jak hodně jezdíte a furt zpíváte to samý, jak to dáváte tak, abyste takhle, jsou třeba písničky, které už nemůžete ani slyšet, navzdory tomu, že jsou fakt veselý? Já zase připomínám, hraju teprve 15 let v Lokálce, já to až tak nemám, aha, navíc prostě tam je sranda jako na zkoušce. Jo. Mě to zajímavý a ve chvíli, kdy s tím vystoupíte na pódium, ty lidi se smějou, tak je to... Ta zpětná vazba prostě nakopne vždycky. Že to cucne do toho tak, zase zpátky. No, takže to je pohoda. Ale třeba Láďa, protože prostě hraje 50 let, tak samozřejmě nese to i svá negativa a samozřejmě některé písničky se ohrajou, protože některé písničky prostě posluchači a diváci chtějí slyšet pořád okola. Pořád. Ale radši dvakrát ještě. No jasně, jo, no. A za 50 let, to bylo koncertů, Láďo? No, to se nedá, tak na to spočítat. Jsem se nepřipravil, teda ne, to fakt to nevím. Ale... To se asi nedá ani spočítat, ale strašně, když jako... byste hrávali svýho času opravdu hodně hustě. Jako, no, hodně prostě. Hustě, samozřejmě za minulý režimu se jezdilo hodněkrát za rok, ale kecel bych, musel bych se podívat. Ne, tak to... Fakt nevím, ale... Bude to vysoký číslo, tak prozraď, která to je písnička, kterou nemusíš. No, třeba ten zahraniční student. Jo, to mě leze na nervy. Jo, to mě leze na nervy, přesně tak, jsou tam... Ale tak ale... ty jsi ale převzal po někom, ne? To zpíval někdo. No, to byl Jirka Kindl. To bylo Jirky Kindlovýho písnička, který s náma hrál v roce 85 až do 90. A oni měli taky skupinu, teď si nespomínám, jak se jmenovali, no to je jedno, ale tam ji používali a převzali, když k nám šel, tak si ji vzal sebou. Jo. A zpívali on taky perfektně, jo, výborně. Takže to je jedna z písní, který nemusíš, no my si stejně pustíme, protože lidi chtějí, to je jasný, ale dám ji třeba až nakonec. Vy si taky končíte koncerty. Ještě jsem tě chtěl reagovat na ten, jestli to je furt stejný. Tady totiž u téhle party, co jsme, každý hraní je jiný. Každý. Jak tam nastoupím, začnem zpívat, tak je to fakt každý hraní jiný, protože člověk čeká, co se stane, protože tam furt se něco děje. Jo. I když se zpívá, nevím, ten text stejný, ale když se podíváte na Zapadla, ty lidi, když na mě koukají, tak on je prostě na něho, ještě, že ho vidím zezadu, že ho vidím zepředu. Každý to hraní je vždycky trošku jiné. Malinko jiný. Takže to jsou stejný text. Jasně, tak, to je recept. Ale jinak jste asi pochopili, o čem mluvím, protože prostě stokrát opakovaný vtip, pak už přestane být vtipem, už to člověku nepřipadá tak veselý, má v hlavě svoje z nějaký starosti a je to asi kumšce nahodit před tím vysílání nebo před tím vystoupením, když člověk třeba nemá úplně náladu, potká ho něco
škaredýho a hele, pak najednou jít zpívat prostě písničky veselý, rozpustivý. Hele, právě to je, v tom je ta lokálka nebo jako kapela takhle, jak funguje ideální, protože v podstatě sedneš do auta na hraní, nebo prostě jdeš na zkoušku nebo kamkoliv a už to z tebe jakoby padají ty, už nemá cenu řešit nějaký problémy, starosti běžného dne, protože tam to stejně nevyřešíš. Jasně, prostě v podstatě to vystoupení začíná už na srazu, no, sedne se do auta a fakt, fakt to má takovou jako atmosféru, že si zrelaxuješ a uděláš si to hezký. Ale Radku, ani nevíš, jak rád to slyším, protože na mě vždycky lokálka, a i když jsem vždycky o tom mluvil s Vaškem Součkem, působila prostě jako hodně veselá parta a jsem rád, že to není jenom jakoby maska, že to není jenom poza, že to tak je prostě. To je důležitý, to je pro pohodu ono, v kapele. Ono to má, jako proto tím, že muzikanti nejsou vyloženě profesionálové, byť nějaké hudební vzdělání tam někteří mají, tak to, tak i to dává nějaký život tomu, jednak té muzice, i živý muzice, že jo, mění se některé. Je to i dobrodružství. Je to prostě pestrý pořád a pro každýho jednoho. Jasně. Dáme si další písničku. Julie, chci ti jenom jednu větu, jenom jednu stručnou větu, věří. Julie, z hlávek zlý tvoje jméno na záhoně vysázeno, chtěl bych mít, aby mi tvé jméno, Julie, připomínalo kalorie. Je, až se bude večer stmívat, Julino, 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 přijdu si k vám chvíli zahrát domino, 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 domino. Budeme nad kávou černou hýčkat naší lásku věrnou, aby stále byla s námi. Julino, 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 nechoď za mnou, raději milý Romeo, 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 nebo bude doma pěkný rodeo, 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 rodeo. Táta sundá řemen z gatí, jako včera zas tě zmlátí, víš, jak to bolelo. Romeo, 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 Romeo. Někdy si myslívám, když stojím pod tvou pavlačí, že jeden výprask moji lásku zlomit nestačí. Víš přece, že nic neleká z mělého Monteka, tak ať se táta nemračí. Jsi jako mladý motýl, který dostal do hlavy, vidím, že jedna rána drzosti tě nezbaví. Zmiz nebo doběhnu si hned pro lehký kulomet, pak poznáš, kdo je Kapulet. Snad řek si víc, neštěl si říct, to už se stává. Bude to tím, že hlava tvá málo je zdravá, že se mi hlava točí, za to může fernet snad. Teď pěstí na obočí, musím ti své verše psát. To všechno bude jenom tím, co dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Že láska nedá, nedá lidem spát. Kde ses včera bral a s kým? Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Kdo tvé oči tak podmaloval? To se těžko pochopí, jenom těžko pochopí. Kapulet to byl, já vím,
jeho rukopis já znám. Já ho dobře znám, hned s tím lumpem zatočí jeho smělost potrestám. Pak dostal Montek nápad a hned se začal sávat na sousední rodinu. Mydlili se roky, tekly krve stoky, měli barvu karmínu. Romeo jen pil čaj z máty a zíral, jak si bratři lámou hnáty. Jen vyléčil kašel, hned pod pavlač našel a tam Julče zaspíval. Ty jsi to moje zlato, který mám tak rád. Teď už se celkem za to nemusíme bát. Zůstali jsme tady sami, dva domy a planí knížky s námi. Zkrátka a dobře, už máme, co jsme chtěli, teď se budem mít. Posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. Dozněla písnička Romeo a Julie v podání Lokálky. Myslím si, že tahle ta písnička je zrovna k věci, protože před natáčením jsem se s váma bavil o tom, že jste nějak tuhle tu píseň upravili, nebo co? Ani ne tak upravili, jako oprášili. Aha. No možná po 14-15 letech, protože já si pamatuju, když jsem nastupoval po Láďovi Strakovi, nebo za Láďu Straku, za kapelníka, do Lokálky, tak jsme ještě asi jeden rok hráli a pak najednou se vytratila úplně. Teď jsme ji oprášili a zjistili jsme, že nás baví, no zase. To mi nahráváte, chlapi, totiž na jednu otázku, na co jsem se chtěl zeptat, protože Lokálka je značka, bezesporu. Já myslím, že neexistuje, zejména teda třeba ze starších posluchačů, kteří poslouchají country rádio, kdo by nevěděl, kdo je Lokálka. Ale přibývají i další posluchači a ty možná by taky hledali zase něco, nějaký aktuální humor. Je vůbec síla v kapele teď, aby vzniklo třeba něco nového, anebo fakt zůstáváte na těch základech, které byly? Základ Lokálky vždycky byl a byly písničky Ládi Straky. Láďa Straka jako kapelník, prostě to... To je neopakovatelné. Tak, přesně. Jako ten specifický humor a vůbec to skládání těch písniček. Spousta kritiků to jako nesnášelo dlouhá léta, ale prostě posluchači to... na to slyšeli tak. A je to zajímavý, no. Že ti skáču do řeči, ano. Radku, to je právě přesně to, na co jsem se ptal vlastně v tom jednom z prvních vstupů, že někteří, a teď jedno, jestli kritici třeba, anebo i zpěváci těch písniček, opravdu můžou trošku nelibě nést to, že jakože lidi... Chápu. Tak, oni se snaží, prostě dělají umění, že jo, teď to procítěně zpívají, jak přišlo to jaro a pak najednou nastoupíte, vy zpíváte na nějakou blbost a lidi můžou proskočit stropem, jako jo, ano, takže ano. To asi mohlo vadit, no, v té době. To asi mohlo a možná někdy vadí, ale nám to nevadí. Ale jim to taky většinou nevadí. Byl takže. Jsem svědkem toho, jak za náma přišel. Na výstavišti jsme hráli v Praze, už je taky asi 20 let, a my jsme hráli Buráky, taky parody, a přišel za náma, přijel, já nevím teď, kdyby Del Falada, a přišel za náma, a tak jsme ho nasměrovali na Straku, že to bylo on. Jo. A on nám strašně děkoval, že ta písnička opravdu, krásný text, že má prostě dva životy. Jo. A že se mu to strašně líbilo. Myslím si, že nám jednu chce tu jako nandat, tak jsme ho nasměrovali na Láďu, že to my ne. To ne. Takže tím, že to byly písničky toho Ládě Straky, se to nasměrovalo vždycky na něj, že on za to může. Ale těch přispěvatelů za ty léta jako bylo vícero, ať už to byly Kindlové, jestli se nepletu, Šustové, Jirka Pirner, těch textařů a lidí, vtipálku, ano, který přispěli do toho balíčku. Přispěli a podobně jako Láďa Straka s těma slovama. V současné době popravdě nikdo schopnej, kdo by jakoby byl schopen v kapele navázat na toho Láďu Straku nebo na tu plejádu humoristů, zatím není. Ale my máme ještě spoustu jakoby
textu Ládi Straky, které třeba ani nezhudebnil, měl texty, tak se v tom trošičku probíráme. Dokonce jsme teď jednu písničku připravili, kterou úplně novou, která ještě nezazněla nikdy. A je možný, že ještě něco dalšího najdeme. No to by bylo senzační, že by Lokálka vydala zase něco dalšího. I když, a tady říkám velký i když, a pánové, to souvisí s tím, co teď přijde. Já vám pustím teď písničku, která je takovou hudební hádankou. To je v tomhletom pořadu, prostě pouštím každému hostovi. Vy si ji poslechnete, řeknete mi pak, jestli jste poznali, kdo to zpívá, případně jak se vám to líbí nebo nelíbí. A já jsem jí vybral tuhle písničku schválně, protože trošku bude korespondovat s otázkou, kterou na vás budu mít potom. Jo? Ale teď poprosím Kubu Jirouška, aby nám tedy pustil dnešní hudební hádanku. Já musím, holka, uznat, že se mi fakt líbíš, zaujala si mě velice. Je tu ovšem jedna věc, co mě dost trápí, a to, jak jsi říkala, že jsi z vesnice. Víš, já jsem tady z města zvyklej na svůj standard a toho já se vážně nerad vzdám. Jako wifi, teplá voda, splachovací záchod a jídlo, co nemusím lovit sám. Víš, já nikdy jsem nechtěl být nějaký cowboy, od rána krávy na pastvu hnát, v korytě mejci, boty od slámy. Já totiž jsem kluk z města, jsem kluk z města, jsem kluk z města, stáje mi nevoní. Já jsem kluk z města, jsem kluk z města, chci chodit do kaváren a ne smrdět od koní. Každých pár minut tu jezdí MHDčko a tak ho se přes apku volat dá. Koukni, telefon má celý dotykovej displej a žádná šňůra už z něj neplandá. Lidi řešej ekonomiku a burzu a ne kdokolik rudejch odstřelil. 100 hektarů úrodných polí by tu každej za garzonku v centru vyměnil, a nebo aspoň na metru. Nikdy jsem nechtěl být nějaký cowboy, točit jak blázen hlasem nad hlavou, vstávat v 5:30, polštáři slámu, bez paměťový pěny narvanou. Já totiž jsem kluk z města, jsem kluk z města, jsem kluk z města, stáje mi nevolí. Ptáš se mě, jestli to má být nějaká legrace, ne, srandu si nedělám. Víš, tomu se, holka, říká civilizace, snad jednou přijde i k vám. O tom však pochybnosti mám, tak haudy. Jsem kluk z města, jsem kluk z města, jsem kluk z města, stáje mi nevoní. Já jsem kluk z města, jsem kluk z města, chci chodit do kaváren a ne smrdět od koní. Jíha! Jsem kluk z města, jsem kluk z města, jsem kluk z města, stáje mi nevoní. Já jsem kluk z města, jsem kluk z města, chci chodit do kaváren a ne smrdět od koní a krav. Na Country Rádiu posloucháte pořad Milana Šmita Srdcem v country. Takže dozněla hudební hádanka, další, řekl bych, veselá písnička. Pánové, poznali jste? No samozřejmě, poznali. Jo, jo, poznali. Takže... A ty chceš vědět jméno, víš? No, když to řekneš, bude to, budou všichni vědět, že jste to poznali. Hele, já a jména, to je mazec vždycky. Ale Láďa si vzpomněl. Já si taky dávám různý pomůcky k tomu, ale Pokorný Pokáč, jako ještě jeden známý kamarád, který je šerif osady u Hradce, tak vždycky si na tohle vzpomenu. Tak... Takže touhle cestou. No a jak se vám písnička líbí, jo? Prostě ten humor? Hele, nebo já musím mluvit za sebe, tak nebudu mluvit za Láďu, ale mně se to líbí, jsou to takový prostě jakoby říkanky, pěkný, úplně čitelný. Navíc já učím děti na kytaru, ale vyloženě písničky, jako kurzy kytarový,
Takže občas z toho něco hrajeme, tak děti to milujou samozřejmě. Protože pro ně je to hezký, hezky se to hraje, je to jednoduchý, na rovinu, na nic se to nehraje, paráda tak. Prostě. Láďa kýve, takže souhlasím s tím. Souhlasím. Já jsem ho vybral kvůli tomu, že dělá vlastně taky veselý písničky, stejně tak jako vy, ale jinak. Hlavně narážím na jednu věc, kterou budu chtít vědět teď. Jak třeba vaše písničky, ten humor, který už třeba leckdy je 50 let starý, přijímají současní mladí, třeba teenageři, protože to, že přijímají pokáče, to je jasný, protože on mluví jejich jazykem. Na druhou stranu se nám pak stává, že nám volají lidé, třeba starší, že co to hrajete, když ten pán mluvil o tom, že nechodí do lesa, protože tam není Wi-Fi, toho ho nikdy nehrajte, takhle nepochopíte humor. Co to Wi-Fi je? takže jak vy to máte? Reagují stejně dobře na ty písničky veselý vaše, třeba už trošku starší i dnešní jako mladší generace, nebo ne? Paradoxně asi jo, Láďa. Vašek Souček vždycky říkal, že lokálka przní už několikátou generaci posluchačů. A Vašek byl démon. Ano, moc nám teda popravdě chybí. Jo. No, to chápu. Takže to, ale berou to jak mladý text, tak starší. Spousta těch písniček, které se hrávaly samozřejmě, byly poplatné nějak době, nebo prostě tomu, v jaké době vznikaly. Takže ty třeba v repertoáru nejsou, nebo prostě není možný, protože by tomu třeba nerozuměl. Jasně, jo, nemělo by to ten smysl, tam, ten dopad. Tak, no, ty termíny prostě už neexistují, nepoužívají se, jo, ale fakt většina písniček funguje. Paradoxně i pro ty nejmenší a nejmladší, který, já nevím, jak to vnímají úplně přesně, jo? Protože ale ty písničky občas tak mají nějakou třeba veselou rovinu, je v tom možná i nějaká rovina filozofická, totiž Láďa Straka uměl. Jo? Skrytý význam takovej trošku. A to samozřejmě jako veselou melodii třeba. Takže já si myslím, že si to najde svoje posluchače. No najde, ale přesně si mi to vlastně trošičku odpověděl na to, co mě zajímá, a já vycházím z toho, že třeba taký Slávek Janoušek a jeho písnička Pochodový cvičení, kde děti jako tělo, tak dětem současným se tam nejvíc líbí to, jak on tam zpívá, ale vlastně ten význam toho, co nám, kteří jsme prožili tu dobu těch igeliťáků na těch rukách, prostě říká, tak oni neví, protože vlastně ta cvičení... Ano, oni jsou zaměřili na něco jiného, co se jim líbí. Mají jiný humor. No, ale rád slyším, je pravda, že ta lokálka je tak srozumitelná, že si umím představit, že přesně jak si řekl, najdou si v tom něco i ti mladí, byť třeba významově se to už dostává někam trošku jinam. Dobře, opusťme, pánové, chviličku humor a teď se dostaneme do situace, kdy z vás se stávají DJové country rádia a měli byste vybrat něco, za čím si stojíte. Chci tím říct, že kdybyste mohli poslat posluchačům nějakého interpreta písničku, kdo by to byl, nebo co by to bylo? No, za mě je jich hodně. Je jich hodně, těch světových, které mám rád. Ale jelikož jsem nebyl jsem takový příjemce kdysi, tak jsem všechny jakoby neznal, co, kdo to je, až teprve posledních těch 25 let. Takže na mě zapůsobil nejvíc Willy Nelson. Pane jo. Se svýma melodiema, stylem hraní a ten hlas jeho specifický. Krásný, takže krásný. Kromě samozřejmě Keše, tátu, že jo, country. No, jejich fronta, no. Jejich strašná fronta a těžko by se vybíralo. Ale tenhle ten tam trošku vyčnívá svým podáním prostě. Jak hudebním, tak hlasem. No. Tak to podepíšu a až budeš vysílat normálně, tak budu poslouchat celou dobu, protože Willy Nelson bych mohl. A co na to, Radek? No, já bych taky zůstal ve světě, jestli to teda posluchačům nebude vadit, že nesáhneme po českém country. Já mám ještě navíc výhodu, že kromě lokálky mám štěstí, že si můžu zahrát a zaspívat písničky Johna Denvera. Jo, protože to vymyslel kdysi projekt Láďa Růža v Hradci Králové, náš úhlavní přítel. John Denver Tribute se to jmenuje a ty písničky se prostě jednak hezky poslouchají. Já jsem si smát, to by nikdo jiný neřekl, než lokálka, náš hlavní přítel. No, tak to je, myslím, Pavel Zajíc, jasně, no, tak to je taky. Ten mi vždycky kam šáhnout. No, takže John Denver. Takže Johna Denvera, jestli můžeme, on ho měl rád i vlastně Vašek Souček, my jsme totiž jednu z těch Denverovek zařazovali i do repertoáru lokálky, jako absolutní protipol. Jasně. Tak, tak, tak.
hlavně tak. Vašek Součík to měl moc rád a tak bychom se aspoň na něj mohli při tom vzpomenout. Prostě Vašek chtěl ukázat, že takovýhle kraviny, co hrajem, že i máme v kapele někoho, který umí zpívat. Výborně, takže písničky lokálky na chviličku přerušíme, ale myslím, že doplníme důstojnými jmény Willie Nelson a John Denver. To get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again. On the road again. Like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way. And our way is on the road again. I can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. Let me give my life
like the night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like the sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Tak dospívali Willie Nelson a také John Denver a my se budeme pomalu loučit, ale pánové, padesátiny lokálky, to se asi neobejde bez nějakého pořádného koncertu, takže kde vás můžeme vidět? Tak, nebudeme vyjmenovávat úplně všecko, ale to nejdůležitější pro nás, kam to směřujeme, tu padesátku, je 26. října ano. od 19 hodin na domácí půdě v Hradci Králové v kongresovém centru Aldis. Aha. Tak tam bude vlastně to gro těch oslav, ten vrchol, který nás čeká. Kromě lokálky tam přijedou pogratulovat třeba Pavlína Jíšová, Pouta z Pardubic, anebo Lída Heligerová a ano. Miloš Dvořáček i s mladým Miloškem na bicí, takže se na to moc těšíme. Jasně, chápu, to bude určitě moc pěkný. Určitě na vašich stránkách nebo někde na Facebooku, nebo já nevím, jak vůbec se dál propagujete, tak asi najdeme taky pozvánku. Určitě, máme webovky a dokonce má lokálka i Facebook. Výborně. Což tady jako, no i když Facebook se říká, že teď už je jako pro starší, takže jsme na správném místě. Takže kdekoliv nás najdou, budeme rádi, ale nejlepší asi na koncertě. No, chlapi, asi vám nebudu přát ještě jednou tolik, to by byla otrava, viď, asi už. Ale zase na druhou stranu, Láďa říká, jako proč ne? Proč ne, když bude za nejvíště. Já zmíním toho Vaška Součka, ten vždycky, a říkal to už minimálně 10 let zpátky, říkal, choďte na lokálku, nikdy nevíte, kdy to bude naposledy. Pořád to funguje ještě, takže paráda. Tak, protože mimo těch textů je hlavně potřeba vidět, co se tam nejvíště děje. To je tak těch 50% ještě k těm textům. Jasně, to ty písničky ještě umocní. Ano. Takže, přátelé, přijďte na koncert narozeninový, ať už do Hradce nebo někam jinam, protože jak jste slyšeli na Facebooku i na stránkách lokálky, určitě najdete informací více i o dalších vystoupeních. Chlapi, já vám moc děkuji za návštěvu, popřeju lokálce hodně spokojených posluchačů a i když Láďa asi nebudeš rád, tak si na závěr dáme za vítězství. No jo, no. Ale jo, dáme to. Jednou to vydržíme. Moc děkujeme za pozvání. Já děkuji, že jste přijeli. A my chlapi, děkujeme tak. Jsem jeden z mnoha asijských studentů, kteří tady z knih studují divnou českou zeď. V létě procházím po lesích, v zimě čumím na bílý sníh, ze psaní i mě bere křeč. Máte tu dobré pivo, špatné rakosí, rýžové klobouky se u vás nenosí. Jedový pavouk tady vůbec nekousat a mosty liánový tělem nehoupat. Rybářské dinky nejsou nikde k vidění, já neregistrovat po rýže pídení. Ta vaše knudlíka plněné houskami, jen samá Sparta haši štěžko k doštání. Však radši si hlavu zahrabu, než zpátky domů do svrabu. Tam u nás není žádná Klaus. Kašlu na moje profesi, koupím si na kšeft koncesi, budu šít kalhot Levi Strauss. Máte tu dobré pivo, špatné rakosí, rýžové klobouky se u vás nenosí. Jedový pavouk tady vůbec nekousat a
mosty liánový tělem nehoupat. Rybářské dílky nejsou nikde k vidění, já neregistrovat po rýže pídení. Tabašek není plněné houskami, jen samá Sparta hašiš těžko k dostání. Máte tu dobré buchty, hlavně blondětý, košichy na zimu, ošklivé chlupatý. Málo kdo u vás nosí v těle žloutenku, a my zas nenosíme v dešti pláštěnku. Šaty si necháváte osít ve vkusu, doktor vám nenapíše vedle z bambusu. Tak tenhle píseň berte jako pozvánku, dřív nebo později se sejdem ve stánku. Country Radio. Doznívá jeden z největších hitů skupiny Lokálka, Zahraniční student. Je pravda, že tahle píseň je hodně ohraná. Já si pamatuju to období, kdy se hrála opravdu snad několikrát denně, kdy jste si o ní stále psali. Dnes už je to všechno trošičku jinak, ale jako vzpomínka určitě moc hezké. Jinak, přátelé, když jsme u toho dopisování, tak já vám děkuji za všechny ohlasy, které přišly na pořad Srdcem v country s Bezi Juniorem a skupinou Rekonvalescence. A na základě toho bych vás rád pozval na pondělí na pořad Album týdne, protože právě v tomto pořadu si poslechneme album Rekonvalescence Ještě jednou hlavu zvednem. To je ode mě pro dnešní den úplně všechno. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. Hrál jen potichu a jemně, starý chlap ten, co je ve mně, prej navíc už stejně nestačí. Ráno plive zubní pastu, tuny cigár, litry chlastu, oči od zrcadla vždycky otáčí. Dřív než rychladnem a splednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš, než nás hodí na šrotiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Že se ho báli, teď jen vzpomínky ho pálí a nikoho to dávno netrápí. Poslední chlap v tomhle kraji slízny vo urnovým háji každý večer tajně utápí. Dřív než my chladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš, když nás hodí na šrotiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Někde na jich dál od ráje prej se ještě pořád hraje s plnou sklenkou a z plných plic. Mimo čas a mimo zákon, hlava má ten správnej záklon, když tam vlci volaj na měsíc. Dřív než rychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš, než nás hodí na smetiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Dřív než vychladnem a zblednem, ještě jednou hlavu zvednem. A to si piš, než nás hodí na smetiště, možná zítra, možná příště, ještě o nás, holka, uslyšíš. Jo, ještě o nás, holka, uslyšíš. Yeah.
ráda vykládej, stejně rád tě mám. Věr se ztrácí, ráno se ti ztrácí, já ti neoplácím, já tě přece znám. Jen se hádej, jen se klidně hádej, co chceš na vykládej, stejně rád.